vám přeju, doufám, že se máte skvěle. Já to zrovna dneska tohle video natáčím, když je venku bouřka, tak mám takové trošku šedo tady, ale doufám, že vám to nebude vadit, protože jste si na Instagramu u mě odhlasovali, že byste chtěli, abych vydávala videa aspoň dvakrát týdně. Mám toho teda mraky natočeného, byli jsme teďka i nedávno v Římě a ještě nemám zpracovaný Mexiko, do toho kosmetika, holino, je toho úplně mraky. A taky rekonstrukce domečku, že jo? Tak já doufám, že si tady tohle léto spolu užijem a že vás teda vlogy budou bavit. Moc vám děkuju za všechny komentáře, za to, že koukáte. A rovnou bych vám teda chtěla říct, pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi prosím dejte like nebo odběr, případně můžete video poslat svým kamarádům, protože mě to strašně podpoří, udělá mi to velkou radost a taky to pomůže YouTube algoritmus, takže mě to podpoří v mojí tvorbě. A moc vám děkuju a jdeme na to. Já vám tady teďka vložím sestřih, když jsme byli v Primarku, bylo to poměrně nedávno, asi 2 týdny zpátky, takže jsou to takové čerstvé novinky, vlastně máte tam natočené z prodejny přímo, co tam je, abyste měli představu, jestli se vám tam něco líbí, jestli se to vyplatí tam jezdit nebo ne. Já teda musím říct, že z téhle letní kolekce z Primarku mám hodně smíšené pocity. Některé věci se mi tam líbily, ale bylo to spíš na takové mladší holky, řekla bych, že tak 15 až 18. Jinak tam jsou takové dosti neonové a pastelové barvy, ale ta kolekce mi přijde takový pastelový venkov. No, nebylo tam úplně nic, co by se mě tam takhle jakoby líbilo. Vybrala bych asi si asi třeba v dětském, anebo v domácích potřebách, to jo. Ale jinak mám zase o tam úplně basic věci. A bylo to takové, no nevím, no. Poslední dobou mě ten Primark moc nebere. No ale klidně mi můžete dát do komentářů vědět i vy, jestli se vám v poslední době v Primarku něco líbilo, co to bylo a můžete mě takhle inspirovat. No a já vám teďka ukážu věci, které jsem si tam teda vybrala já. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up. Keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up. Keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet. I'm not gonna wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up. Keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, not yet, whoa. No, not yet, whoa.
Začneme beauty sekci. Vybrala jsem si tam tady, to moc nejde, jo, teď to celkem zaostřilo. Vlastně jsou to takové měsíčky a oni se takhle dávají jakoby pod oko a díky ním vlastně si můžete dobře vytvarovat oční stíny. A tady tenhle ten pack stál 2 eura a je jich tam 30. Takže viděla jsem, že to prodávají i na AliExpressu, ale popravdě se mi o tom nechtělo teďka nic objednávat, tak jsem si říkala, že to vyzkouším, mělo by to jít potom dobře dolů. A kdo koukal na moje beauty videa, tak jste možná mohli vidět, že tam třeba dávám náplast, tak uvidíme, co bude sedět víc. Tak dále jsem si tam vybrala za euro tady k tuhle tu masku. Měly by to být tady k tyhle ty polštářky pod oči, gelové. Tady to jde taky vidět a přijdou mi úplně krásné, protože to balení a mety z kamínky třpitečky. Takže jsem na to zvědavá. Měla jsem potom ještě od tam takovou světle růžovou masku, klasickou platinkovou hydratační. A musím teda říct, že třeba masky z Actionu, které si kupuju, tak mi vždycky vydrží aspoň na dvoje použití a tahle ta u toho druhého byla už dost suchá. A té vodičky tam zase nezůstalo tolik, takže já mám asi radši masky z Actionu. Co mi přišlo zajímavé je, že tam vlastně je i tahle ta beauty sekce pro pány. Takže vlastně vidíte, že i tady je přímo chlapík, takže Iggy se takhle vzal na vyzkoušení. Nevím teda, kolik jich tady je, protože to je celkem takové jakože hodně to široké, objemné. A vlastně za 2 eura by to měly být tyhle ty vlastně taky nálepky pod oči a potom s vitaminem C taky za 2 euro 55 korun. Platinková maska. My jsme teda byli v Primarku ve Vídni, takže tady mám víceméně vlastně všechno v eurech. Z Primarku jinak miluju spodní prádlo, což jsou kalhotky, ponožky, podprsenky. Přijde mi to úplně super za tu cenu a mám je už jakože taky pěkně dlouhou dobu. A super jsou třeba tady k tyhle ty kalhotky, které jsou beze šve. Jsou troje v balení a stojí 180 korun a je skvělý materiál a vzala jsem si ještě i takhle černé, to mi přijde super. Jinak Iggy si tam bral klasické pánské ponožky, musím říct, že mají super materiál a to on je teda brutálně vybíravý, takže se divím, že si nějaké od tam odnesl, protože furt 100% bavlna, 100% bavlna a vybírat s ním někde ponožky je teda zahu. Ještě když teda k němu chodí ten skřítek, co mi ty ponožky pořád bere a většinou může najít nějakou do páru, takže nakupovat s takovým chlapem ponožky je něco. No konec konců tady tyhle ty si vybral sám a těch párů tam bylo 1, 2, 3, možná 4, protože jedny už rozebral, což mi přijde super. Vzala jsem si potom takové pyžámko, jsou to takové nádherné kalhoty, jo, v takovém jemném vzoru. Scháněla jsem je už dlouho a tady tyhle ty vyšly na 180 korun a já vám ještě ukážu, co k tomu mám. Přišlo mi to super, protože ty kraťásky se tam prodávaly vlastně k tady k těmhle s těm košilím. Já ji mám teďka vypranou, jo, ale ona jinak má úplně skvělý materiál a vlastně jsou úplně je úplně stejné jak ty kraťásky. A já jsem dlouho scháněla na spadní nějakou takovou košilovou košili. A tahle ta vyšla, myslím, taky kolem 180 korun až 200, takže myslím si, že Primark je na pyžama úplně peckovní. A tuhle sadu mám ve velikosti S a je úplně příjemná, volná a strašně dobře se mi v ní spí. Další věc, já jsem tam teda se snažila nechávat ještě ty vysačky, abych si vůbec pamatovala, co kolik stalo, takže to mám ještě takhle pospojované. Ale vybral si tam pyžamo Iggy, vybral si takové cestovatelské, kde je vlastně basic tričko. A k tomu jsou takové super na spaní taky kratásky, fialové. Vzal si S-ko, to jo. Vzal si L-ko a vyšlo taky na 180 korun. A známe chlapy, jak dlouho většinou jim tady tyhle věci vydrží, takže to mi přijde úplně super za tu cenu. To podle mě nemá konkurenci. Tak další pyžámko, které od tama mám, je tady tohle to gepardí. Má takhle tílečko a k tomu jsou kalhoty. Tohle jsem si teda brala M-ko, protože jsem ho chtěla už fakt jakože hodně volné.
A myslím, že stalo taky kolem 200. A tady tu visačku zrovna nemám. Ta se někde zatoulala. A tady to pyžamko jste u mě mohli vidět už v růžové, třeba na Zanzibaru. Nevím ještě kde. No, měla jsem ho skoro na každé dovolené, protože ono má takový strašně skvělý hebučký materiál. A přijde mi úplně super, že je takové lehké skladné, ale ten materiál je úplně perfektní. Takže teďka jsem si ho ještě vzala takhle v gepardním vzoru. Musím teda říct, že těch pyžam a těch košil, bože, to byl fakt ráj. Tak jak jsem si předtím dlouho v Primarku nic nekoupila, jakože pyžama, vždycky tam chodím na pyžama a ponožky, tak teďka, já bych si tam vybrala tolik věcí, to bylo úplně, to bylo fakt úžasné. Takže kdo chce krásné pyžama, košilky a takové věci, tak určitě Primark. Potom si tam Iggy vybral tady tyhle ty kalhoty, kraťasy. Jsou úplně super, protože mají takový hodně jemný materiál a zároveň takovou už trošku tu elegantní látku, ale jsou nejkrčivé, jo. To mi přijde úplně pecka. My potřebujeme na cestování zásadně nejkrčivé věci, co si jenom povídat v tom malém baťušku. A tady tyhle si bral teda MK za 365 korun, to mi přijde taky úplně parádní cena a vypadají fakt skvěle takhle jakoby ze zadu. Jsou super. Vybral si tam tady k tohle to tričko. Tohle tričko má taky takový ten super materiál. Je to taková... Jo, tady to je hezky vidět. Je to zase nekrčivé tričko v takové nude růžové barvě za 210 korun v L-ku. A přijde mi to úplně super a vypadá to moc hezky i k tím kratáskům. Takže kdybyste chtěli holky i inspiraci pro pány, tak myslím si, že tohle je super. Ale jinak mi teda přišlo, že těch pánských věcí, to, co jsem chtěla, třeba nějakou basic mikinu v těch barvách, co se mi líbily, tak tam zase nebyla velikost, ty pláky taky ne. Takže to tam toho tam jakože moc nebylo, ale tak třeba do skladní. No a když už jsme u těch basic kousků, tak jsem si tam vybrala úplně obyčejnou tady tuhle z tu mikču. Tyjo, myslím, že stála taky kolem 200, přijde mi to úplně super. Má nádhernou barvu, vevnitř má tady tenhle ten materiál, takže je taková teploučka. A chtěla jsem, jak jezdíme teďka na domeček, mít fakt takovou úplně obyčejnou mikču, u které mě nebude mrzet, když se s ní třeba něco stane. A byly tam pár nádherné barvy, měly tam takovou vanilkově žlutou, černou, šedou, modrou, no ty barvičky byly fakt krásné. Takže primer mi potom ještě přijde prakticky tady na tyhle ty fakt basic kousky. Třeba bílé černé trička s dlouhým rukávem, s krátkým rukávem, úplně takové to jednoduché, tam člověk nakoupí za pár korun. No a rovnou jsem si vzala i tady tyhle ty šedé tepláky. Musím teda říct, že mě to trošku jakoby štve, že mají gumu sice v pase, ono jakoby pruží, ale nemoc. A musela jsem si vzít MK, protože SK mi byly krátké. Takže já mám asi radši, co mám z About You, takové černé, které jsou přímo do pasu, jsou dlouhé a mají gumu, takže se nemusím štvat s nějakýma šňůrkama. Ale jak říkám, chtěla jsem to opravdu jenom tak jakoby na lítačku, aby mě nemrzelo, že se s tím cokoliv stane, když se stane, nebo když načuchnu třeba od ohně, protože tam grillujeme, takže takhle pěkně tepláčky, tam mi přijdou taky super. A taky jsou vevnitř tady z téhle z té teplé látky. No já teda doufám, že jsem v celém videu nemluvila moc rychle. Doufám, že ne. A pokud jo, tak doufám, že mi to prominete, protože tyjo, já jsem tak dlouho nic takhle netočila, že bych seděla a vykládala. Jsem se k tomu strašně dlouho nemohla odhodlat. Mám tady úplně milion kosmetiky a všeho, co bych vám chtěla ukázat, ale vůbec se nějak nešlo v poslední době. A teď jsem tady sedla a jsem úplně z toho nadšená a nejradši bych vám povykladala úplně všechno, abyste věděli, aby jsme to spolu mohli sdílet, takže jsem to možná trošku chlila.
a doufám, že to teda zvládnete. Doufám, že se vám video líbilo, že budete mít krásný den, mějte se krásně, doufám, že vás to trošku inspirovalo. Dejte mi určitě vědět, co máte z Primarku nejradši ty, vy, už nemám ani mluvit, to je hrozné. Dejte mi vědět, co máte z Primarku nejradši vy, pokud je to vůbec něco, co máte rádi, co tam rádi nakupujete, budu ráda za každý váš tip. A mějte se krásně a uvidíme se určitě u dalšího videa. Tak ahojky!